Hráči, které klub přinutil zůstat, v dnešním videu si ukážeme několik různých variant, jak si kluby své hvězdné hráče na sílu udrželi. Důvody byly různý přes zaseknutí faxu, zapcpání huby penězi, vymyšlené výmluvy nebo pozdější prodání. Dneska si ukážeme 9 nejznámějších případů. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. V tomhle videu asi nemá smysl číslovat a hráče hodnotit, když po každý byly důvody, dost rozdílný, takže tentokrát pojedeme bez klasického číslování, na který jste možná v tomhle stylu videí zvyklí. Začneme tím nejbizardnějším, teda rozbitým faxem. Všichni víme o tom, že Dechia chtěl přestupit do Real Madrid, o čemž se spekulovalo prakticky celé léto, a v úvodu sezóny dokonce nenastupoval, protože se právě řešil jeho přestup, ale všechno to dospělo až do fáze, kdy se poslední den přestupového termínu prakticky celý přestup řešil, Kluby už se mezi sebou teda nakonec dohodly a finální dohoda byla taková, že United dostanou Navase plus peníze a naopak do Real Madrid poputuje Dechea. Dechea už byl na cestě do Madridu, Navas do Manchesteru, ale nakonec všechno záhadně ztroskotalo na faxu který se neodeslal do Madridu včas, ale až několik minut po půlnoci, kdy se přestupy v Anglii uzavíraly, čímž se tenhle přestup prakticky zrušil. Doteď jsem přesvědčený o tom, že to nebyla náhoda, ale naopak celá tahle akce byla plánovaná a v Manchesteru poslali tenhle fax úmyslně později, aby se celý přestup nakonec neuskutečnil. O několik let později je Dechia stále hráčem Manchester United, takže tenhle tah jim nakonec dalo by se říct vyšel. Každopádně nikdo mě nepřesvědčí, že tohle byla náhoda, tomu 100% nevěřím, ale dejte mi vidět schválně do komentářů i váš názor, myslíte si, že to v Manchesteru udělali úmyslně, nebo to opravdu byla náhoda. Tak dejte mi vědět v komentářích. V další kauze se přesuneme naopak do Madridu, konkrétně se bavíme o Sergio Ramosovi, který chtěl odejít do Číny. Motivace je jasná, dostal tam pohádkový plat, o kterým si může nechat zdát, a to i přesto, že v Realu patří k nejlépe placeným hráčům. Když k tomu přičteme hádku s Perezem v minulý sezóně, tak nebyl tenhle odchod úplně nereálný a zas tak extrémně překvapivý. Sám prezident Realu Madrid celou kauzu potvrdil a řekl. Přišli ke mně s agentem do kanceláře a řekli mi, že mají velmi dobrou nabídku z Číny, ale kvůli tamním pravidlům nemohou za přestup zaplatit. Odpověděl jsem Ramosovi, že pro Real Madrid není možné, aby pustili svého kapitána zadarmo. Z mýho pohledu už jsem to řešil na podcastu a možná i v nějakém videu. Je za mě blbost, že by Číňani za něj nemohli zaplatit, protože za něj mohli zaplatit, nebo mohli zaplatit za jiný hráče, tak by mohli i za Ramose. Každopádně tenhle přestup teda nakonec nedopadl a Ramos i tuhle sezónu začíná jako hráč Real Madrid. Při třetím případu se přesuneme do Francie, konkrétně do megalomanského projektu Paříže, za který hraje také Marco Verati. Italský záležník už v Paříži kroutí sedmou sezónu, nebo respektive letos bude začínat sedmou sezónu, ale mohlo tomu být úplně jinak, kdyby ho tehdy pustili do Barcelony, která u něj hodně stála, jenže ve smlouvě neměl žádnou klauzuli a Paříž řekla, že ho zkrátka nepustí. Tak s tím zkrátka nikdo nic neudělá. Stačí se podívat na současný případ Rabiata, kterého raději na půl roku vyřadili z týmu, přestože měli extrémní krizi uprostřed zálohy, než aby ho prodali. Verati dost možná dostal podobný ultimátum a vzhledem k tomu, že mu zbývala podstatně větší část smlouvy, tak si nemohl příliš vyskakovat. Teď samozřejmě trochu spekuluju, co se mohlo stát se zavřenými dveřmi, ale to, že se na přestupu reálně pracovalo, potvrdil i sám Verati. Konkrétně řekl, Barcelona, něco proběhlo, ale pravda to byla jen do určité míry. Žádná další jednání neproběhla, rozhodl jsem se zůstat a jsem za to rád. Z mýho pohledu je podstatná především první půlka věty, kdy říká, že jednání proběhlo a jo, prostě ta druhá část je takový to klasický, prostě zůstal v tom klubu, musel nějakým způsobem udobřit si fanoušky, musel říct, že chtěl zůstat, bla bla bla, keci. Jo, z mýho pohledu on chtěl odejít do Barcelony, jenom mu to nebylo umožněno. A potom paradoxně Paříž koupila Neymara a z mýho pohledu to bylo trošku natruc, že Barcelona tak moc chtěla Veratiho, až se v Paříži naštvali a koupili Neymara a vyplatili ho, nebo respektive vyplatili jeho výkupní klauzuly. Je to jenom můj pohled, nemusí to vůbec být tak, možná toho Neymara chtěli bez ohledu na Veratiho, ale vidím v tom možná takovou trošku spojitost, nebo... Mně to připadá, že by to mohlo mít menší souvislost, ale kde je realita to se možná dozvíme až všichni tyhle hráči skončí kariéru a možná ani tehdy se to nedozvíme. No, zapomenout nesmíme ani na kauzu Rooneyho, který si chtěl nejdříve vydupat přestup do Chelsea a o několik let později do Manchesteru City, ale v obou případech mu to klub zatrhl a jedná se o jeden z případů, ve kterých klub zavře pusu nebo zavře hráči pusu penězi. Rooney dostal neskutečný plat, který z něj udělal jednoho z nejlépe placených hráčů na světě, ale z mého pohledu od tohle momentu, už od toho prvního, nikdy nenavázal na svou předchozí výkonnost a jeho forma šla pouze dolů. Myslím si, že Tuhle kauzu s Rooneym si pamatujeme asi všichni, vzhledem k tomu, že je to Angličan, tak okolo toho byl neskutečný humbuk, ale můj osobní pohled je takový, že ono se jednalo o poslední sezonu Fergasna. V momentě, kdyby Fergus, kdyby Ferguson pokračoval, jsem absolutně přesvědčený, že Rooney z klubu odejde. Ferguson by ho prodal a tu ne, teďka nejsem si 100% jistý, myslím, že on to i někde později řekl, že by Rooney ho prodal, ale to teďka jenom říkám, že si to myslím, nemám to úplně potvrzený, nenašel jsem to nikde, ale já osobně jsem přesvědčený o tom, že v momentě, kdyby Ferguson pokračoval v Manchesteru, tak by Rooney odešel. On by ho střel za nějakou raketu a sehnal by místo něj jinýho hráče a z mýho pohledu by to bylo i správné řešení, protože jak jsem říkal, runy od té doby už, zkrátka to nebyl ten runy, kterýho my jsme znali a kvalitativně šel hodně dolů a dejme tomu, i, i když to možná se teďka zdá přehnaný, tak on podle mě posledních pět let, hrál pod svůj úroveň, co se týče Runeho. Byl fakt už hodně dole a hrál primárně za jméno. A vím, hrál někdy v záloze, někdy v útoku, nehrál vždycky na svém postu, ale on se dával do zálohy kvůli tomu, že nedával góly v útoku. Jo, tam... Ale to je zase něco na delší povídání. Každopádně z mýho pohledu už od té doby, kdy odešel Ferguson, tak on už nikdy nenavázal na tu svoji výkonnost. Měl tam jenom půl rok pod Moesem, ale to bylo všechno. Teď se dostaneme k hráči, kterého byste v tomhle žebříčku dost možná ani nečekali. Je to Robert Lewandowski a nebavíme se o Dortmundu, který by vás, když už tohle hráče zmíním, asi napadl, ale jedná se o odchod z Bayernu Mnichov, který mu ale klub zatrhl, protože nebyl schopný sehnat rovnocenou náhradu, takže Lewandowski mu zkrátka oznámili, že odejít nemůže. A abyste mi věřili, že Leva opravdu odejít chtěl a nevymyslel jsem si to, tak přidávám i přímou řeč jeho agenta z 30.5.2018. Robert cítí, že potřebuje změnu a novou výzvu ve své kariéře. Manažeři Bayernu o tom vědí. Takže i Bayern občas udrží prostě svoje hráče na sílu a i když v médiích to žádný velký humbuk nevyvolalo, tak možná proto jsem ho i do tohle videa dal, protože spoustu z vás možná o tom, že Leva chtěl odejít před začátkem minulé sezóny, o tom dost možná nevědělo a ono se to tak v tichosti zametlo pod koberec, že nakonec už žádný problém není. A o by samozřejmě potom přišlo vyjádření Levandovského, že je spokojený v Bayernu, bla bla bla. Jo, dva měsíce potom, kdy prostě vlastně žádný přestup se nekonal, tak přišlo to vyjádření, že nakonec je jenom v pohodě, žádný problém a tak dále. Ale všichni víme, jak je to s tímhle vyjádření fotbalistů. Teď tu máme dva hráče, jejichž případ je velice podobný, respektive teda jejich situace před přestupem byla, dalo by se říct, dost podobná, i když ne úplně co se týče formy přestože jejich kariéry po následném přestupu nabraly úplně jiný směr. Bavíme se o Kutýňovi, kterému Liverpool zatrhl přestup do Barcelony a Van Dijkovi, kterému naopak Southampton zatrhl cestu do Liverpoolu. Oba přestupy se nakonec uskutečnily o půl roku později, ale fakt, že si oba týmy své hráče chtěli udržet, ale nakonec si stejně v zimě pustili, protože zkrátka oba si ten přestup vytrucovali. Takže v tomhle je ten přestup stejný, nebo ta sága je prakticky stejná. A zajímavý, nebo spíše paradoxní je, že poslední půl rok Van v Southamptonu byl naprosto tragický a vypadalo to, že jeho přestup bude nakonec krok vedle. Byla to nejhorší sezóna Vandajka v Anglii, určitě, ten poslední půl rok, myslím, v Southamptonu. Zatímco Coutinho během téhle stejné poloviny sezóny zažíval nejlepší období své kariéry a měl životní formu. Paradoxní je ale z tohohle pohledu, když si uvědomíme, Jaká je situace o rok a půl později? Van Dijk je nejlepší stoper na světě a lídr Liverpoolu. Pro mě, nebo z mýho pohledu, neoficiální kapitán, přestože oficiální kapitán je Henderson, ale pro mě lídr Liverpoolu je Van Dijk. Zatímco Coutinho v Barceloně zklamal a vypadá to, že se ho nakonec budou chtít zbavit. No a i takovýhle, nebo i takhle paradoxní je prostě občas svět fotbalu. Nikdy zkrátka nevíte, co se vám může přihodit celé video zakončíme dvojici, která se hodně pojí do současnosti. První bude Odoj z který přání o odchodu prohlásil nejenom přes média, ale dokonce podal oficiální žádost o přestup, která byla ovšem z pohledu Chelsea zamítnuta. Když se podíváme na současnou situaci Chelsea, tak je velice nepravděpodobný, skoro až nereálný, že by Odoje pustili a je pravda, že v létě celá situace už trochu utichla, protože Hazard odešel a právě Odoj by měl tuhle sezónu dostat šanci nastupovat pravidelně v základní sestavě a ukázat, že má být na to číslo jedna a stát se novou hvězdou londýnský Chelsea. Sne tak i zájem Bayernu odpadl, protože oni potřebují někoho nutně teďka v létě a myslím si, že oni na ní nebudou zkrátka čekat rok neříkám, že za rok ta situace nemůže být jiná, protože Odojovi taky bude končit smlouva, dost podstatná věc ale nebo respektive, bude mu končit smlouva až po další sezóně ale až dokončí tuhle sezónu tak bude mít už jenom rok, rok do konce kontraktu, což znamená, že Chelsea bude víc nakloněna k případnému prodeji, ale uvidíme třeba prostě začne hvězdit Chelsea, podepíše novou smlouvu a tahle celá sága u, se, zkrátka skončí. No a úplně celý to zakončíme dalším hráčem Manchester United, ale zatím je to jediný přestup, u kterého nemůžu říct, zda se stane nebo ne, nebo respektive jestli se stal nebo ne. Pogba přes média vzkázal, že chce novou výzvu a rád by United opustil. Ty to odmítli, ale na druhou stranu přestupový období ani zdaleka nekončí, takže je stále možný, že United svolí a nakonec ho pustí jinam, protože nebo momentálně se to zdá jako nereálný, nebo velice nepravděpodobný, ale nikdy nevíte, co se nakonec může stát. A vy mi dejte vědět, jaký je váš názor na držení hráčů na sílu. Jo, jestli některý z těchto případů byste vyřešili jinak? A nebo takhle, spíš mi jde o to, jestli byste drželi raději hráče proti jejich vůli, nebo byste je prodali. Samozřejmě je to případ od případu, ale. Zkuste se nějak rozepsat a dát nějaký rozumný důvody do komentářů. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.